Ah, tens razão, Alex. Tu voa. Ne, to raketa. Tady je teplo. Jde najednou. A tak jako zase jsme si to líbně zaplatili, hle, jak raketa. Jde nela smutá. A na sobor. To byl nápad tady ten stromek. Co? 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 Já bych praskala to jak dělá. Jo? Ta praskala pomalej. To nepraskala, mu tam hořilo lamino. Lamino nepraskala. Tak jo, děkuji za mostu a paní. Chci si to dát takové, aby to natáčelo. Ne, už to budu zvládat. Děkuji za kávu a za všechny. Vypadni z kamery! Tak jo, tak ahoj. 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 Natačím. Nebyl, ale. Co? Martine. Vodí ti to blbě, tam máš akorát vrtek. To držet. Martina, ty to takhle natočíš, takhle natočíš prd. To vymáš, ale to. Nemáš tam nic. A už já. Já se tady zne. Mami. Já jsem něco o tebe točí. Ty tam natáčíš akorát židle. Tak obývá. Dobrá. Ten je tam. Bude něco. Dobrý, že? Na všechno to držet? A my? No. Jak dlouho zapalujou tu čarosti? To je jedno, máme tady svou. Já se chci ještě podívat, jak zapalujou tam to na hřiště. To se nemůžeš podívat, teďka to tady musíme hlídat. V sklepě máte deku. To si můžeme všechno přikryt. Ne, ne, já tam jdu. Na to. Jdeš. Jo, jsi vám vzala židla. Jo, neviděl. Si můžete dát bušty. Máme. No, a tady v podstatě opíkat. Která vinde. Hejba, ty nesmíš. Co děláš? Ne. Kdo tam jel? Mirďas, že jo vlastně? Že jsi tam jedl ty, že? Cože? Že jsi tam jedl ty? Ejva ti vylizává ta liš, víš? Jak to zalezlo dovnitř, ten stromek. Jaký popcorn.
Chceš si to držet jako? To něco smrdí? Něco si tím. Miruno, ještě tak odnes to maso do ledničky, asi to dáme zítra na oběd. Jo, přijdou. Tak hoří tam okrát právě. Akorát musíme to potom na 11 suchý vančicích, tak potom nějak. No, přijedeme. Jo. Jak na jednu hodinu. A tam maso to tady je, víš, naložené. Ale co k tomu, brambory v troubě nějak pečený, nebo? Jo? Nebo jen tak s chlebem? Chcete k tomu pečený brambory, nebo chleba si dáme k tomu masu zítra, nebo co? Máme oběd doma. Marek říká, že přijdete. A co máme, jo? Oběd doma. Já nevím. Já nevím. A na pupen dočínáme. A to jsou 2 kg toho masa. Kristýnko, podej mi 20 korun. Oh. Pěkný, jo? Já mám peníze. Ježíš, natáčej. A co chceš natáčet na tom? No to hoří. Marti, už ti to můžu vypnout? Jo. A máme 20 korun někde? Dáme ho pupendo. Jestli je pupendo? Nikdy nemám. To vezmeš u medvačku a hodíš ho proti břichu. A máš si ho obtiskný, chceš to? Díky na to, jeho úplně skazí. A nebo my tady, že jo? Co? Nebo my tady, ne? Ne. To orizování těch tady zbojí. No, je fakt, že se držela za něj vždycky. Ona fakt nedělala. Ale Marti, já už ti to vypnu, to už bude hořet stejně. Jo? Tak si to natáčeš sám, jo? Otama. Teď akorát připravíme hasičí přístroje. Jo, jo. Ukáž. Natočím oheň a mlácení Martina. Co na brýle? Co nebojíš? Kde jsi? Zuby. Jsi po seru. Já umkývalé.